Čauky lidi, dneska budeme natáčet Fortnite. Dneska musíme vyhrát nebo si dám facku. Tak si koukejte, dávajte odběry. Děkuju. Tak jdem na to. Tak OK, jdem na to. Jsme docela hodně naloutení. Tak jdem na to. A nebudu říkat, jak se jmenuje. Nebudu říkat. Tak OK. Už budeme podat, jo. Až jste neviděli nikdy ten balon, tak si tady prohlídníte. OK. Tak kam budeme padat? Asi na benzínku. Tak OK, jdem na to. Tak jdem na to. Kam? Nebo půjdem sem. Rovnou. OK. Musím mi dát aspoň tak 10 kg. OK. No, tady jsou lidi. Oh no. Počkej, teď můžeme se zabít. Yes, první kill. OK. Jsi mi pát? No, yes, počkej. Yes, druhý kill. Yes, go. Tady máme Frau Smipu, kam to ani nevím. OK. Máme dohromady 2 killy, kámo. Jdem na to. Třelka. OK, já si vezmu rékaničku. No nic. OK. Tak jdem na to. Počkej, co? Tak. Počkej. Jedem. Jdeme zpít. OK. Tak jedem. Měly být týpky. Na vlaku asi budou. Tam byly. No tak jdem pro trezor. Tady ani není otevřené. A to je karta. Kam? No tak si budeme. Tak čauky lidi.